Vítejte tady u tohle streamu. Já vás všechny vítám. Dneska budeme hrát tady tu hru House Slipper, nebo jak tak nějak se to jmenuje. Já si tady ještě doladím detaily. Šup. Ještě si tady smažu jednu věc šupito dupito, tak postavím si tady tablet ještě a už budeme hrát, budu se tu hru učit, takže promiňte mi ty moje fejlíčky a tak ještě si to tady donastavuji, tak ještě donastavuji šupito dupito a budeme hrát. Když tak mi dejte vědět, jak slyšíte ty zvuky. Tak, dáme novou hru. Ano, ano. Tak, už nám to tady načítá, nabíhá, že ano, šmanko, te babičko, čaruj. Do čeho jsem se to zase pustila? Do čeho jsem se to zase pustila? Prostě. Tak, když tak mi řekněte, jak slyšíte zvuky té hry. Tak, co nám tady píšou, co nám tady píšou. Děkujeme za zakoupení House Flipper. Ve své e-mailové schránce máte nové zakázky. Dokončováním zakázek odemknete nové zahradnické nástroje. OK, dobře. Tak, podívejte se na všechny nové věci, které získáte z DLCčky. Dobře. No a... Tady je nepořádek, musím to uklidit, máme tady takovouhle chajdu, já ještě takhle kouknu po okolí, prosím, prosím, napište mi, jak je to slyšet, jestli mám stišit ty zvuky a jestli mě to moc nepřeřvává a tak. Já si to tu ještě upravím, než začnu hrát Šmankotos Mendozos, e -e -e, tak. Šup a jdeme na to, jdeme na to. Já už se na to vrhnu, ale já bych radši ještě ten zvuk, radši, radši bych to trošičku ještě ubrala, protože já fakt nevím, jak je to slyšet, prostě, aby mě to nějak nepřežvávalo a tak, tak šup to dupito, pokračovat ve hře a <coughs> půjdeme na to, půjdeme na to, půjdeme už hrát. Tak, víte, jeden človíčku na streamu. Tak, tady musíme odházet tady tyhle ty pytle, šupito, dupito, jak tam spadnul, ne? Nějaká popelnice, nějaký berínky. tady odhážem, dobře. Ještě takhle kouknu na to okolíčko a to je náš nový zatím baráček neboli bouda. Já se s tím budu učit, já se s tím budu učit. Takže Ečkem se otvírají dveře, dobře. O, to je bordelos. To je bordelos, to je bordelos. Tak, teďka to musíme tady uklidit. Šupy to, dupy to, uklidíme to tu. A tady je naše provizorní nějaká kancelář, takže já to tady napřed takhle uklidím. Tak, tady ty berínky, oni sem dali motorovou pilu. A jak ji teďka můžu položit, tu pilu? Šman... Ne, takhle ne, dobře. Takže počkat, e, jak můžu tu pilu položit? Ne, to se vrací do prkinka borovýho, já na to e, musím přijít. E, položím to shiftem? Ši... Ne. Jo, takhle, dobře, dobře. Tak, pilu si zatím dáme sem. Šupito dupito a koukneme tady na ten bordelos. Tady máme Notias. Aha, váš laptop. Laptop, va, laptop vám umožňuje nacházet zakázky, kupovat domy a pohybovat se mezi nimi. Dům si ještě zakoupit nemůžete, ale vypadá to, že jste právě obdrželi svůj nový email. Dobře, jak si ho zobrazím? Ještě než si ho zobrazím... Tak já ještě kouknu tady do koupelny, ještě kouknu do koupelny, šupito dupito, tak ještě, o, tady to máme taky pěkně rozbitý, ale já napřed přijdu na to, jak se tady uklízí, můžu opravit to zrcadlo, jo, e, můžu ho opravit, šup, dobře, už to, ne, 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 ne musíme ho posunout, to zrcadlo sem káhalo, já to chci posunout, to tam nejde, jo. Dobrý, tak teď jsme se tu sekli, dobře, dobře, bude zatím na křivo. Tak, máme tady špínu, ještě nevím, jak se používají ty součástky, takže to nás ta hra naučí. Tady máme rozbitý radiátor. Eh, děkuji za follow, vítej na streamu, děkuji za follow, vítej na streamu, vítej, vítej. Dneska hrajeme tady tu hru. House Flipper. Promiňte tu moji výslovnost. Promiňte, promiňte, protože já neumím anglicky ani slovo. Tak uh, už můžeme jít kouknout na ten laptop. Ečko, uh, dobře, dobře. Tak a přečteme si poštu. Tak, bývalý přítel mi ukradl radiátor. Dobře, dobře. Uh, tak, zdravím. Chtěla bych si najmout vaší firmu, aby dala můj dům do pořádku. Z fotek na uh, FA, jsem se dozvěděla, že můj bývalý přítel uh, vnikl do mého domu. Nadělal pěkný nepořádek a ukradl radiátor. Je možné, že tam chybí ještě něco dalšího. Dejte prosím můj dům do pořádku a nahraďte chybějící zařízení. Prosila bych, abyste o celé záležitosti neinformovali policii. Jakmile se vrátím ze služební cesty, vyřídím si to s mým bývalým přítelem. Sama s pozdravem Sára Lavis. Tak to přijímáme, no, OK, dobře, jdeme to stavěti. Tak teďka nás to tam asi přesměrovává a půjdeme na naší novou zakázku, na naší první. Tak získali jste MOP, gratulujeme, odemkli jste nový nástroj, odteď můžete uh, skoncovat s nečistotami a použitím MOPu. Dobře, ale jak já jako vidím, kde jsou ty nástroje, změnit nástroj, ok, počkat, takhle, aha, super, takže čištění a přesouvání, dobře, takže to chápu, chňápu. Vítejte tři lidičky na streamu, na streamu prosím vás napište mi jak slyšíte tu hudbu, jestli mě to moc nepřeřvává, když tak to můžu stlumit, tak jdeme do baráku, šmankote ten přítel ji tam teda nadělal nepořádek, první tady uklidím ty věci, asi první tady uklidím takhle ten nepořádek, byl prostě takovej bordelost tady, Šmanko, tak já tady první poklidím ten nepořádek. Tak, ještě plechovky, on tady pil pivo a možná mu tady tekla i krev, nebo co, nebo něco tady prostě schodil první, uh, uklidím ty nepořádky. Šupy to, dupito, ještě tady plechovky, super, truper. Tak, ještě tady máme pivo, ještě je židle, pito má židle. I to má židle dobře. Tak, šup. Super. Tak, to potom ještě upravím, vyladím. Tak, uh, uklidíme tady pivo. Uh, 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 no, my ti tady z toho uděláme pořádek neboj. Uh, Šupy to dupito. Tak uh, koukneme se teda na nějaký ty radiátory. Tak ečko, otevřu dveře tady. A trošičku ti tady poklidím ty noviny. Krabice, postel, že ano. Jo, tady mi to píše, kolik procent mám už uklizeno. Tak, tady radiátor je, v téhle místnosti. A já bych to mohla tady e, rovnou takhle uklidit. Rovnou, že ano. Tak, takhle ji to tady uklidíme. Šupito, dupito, všude i pavučinky. Tady vytřem. Uh, okno otvírat nebudu, aby sem ještě někdo nevlez. Uh, jede to dobře a zvuk je v pohodě, děkuju a zdravím tě, uh, vítej na streamu. Tak, uh, já budu lamit jo, v téhle hře, protože ji hraju poprvé. Tak ještě tady to rovnou takhle vytřem. Všude, tak šupito dupito, jo dobrý, utírá se to, což je fajn. Tak, uh, uh, tak, ještě stůl. No, už to vypadá lépe, už to vypadá lépe. Tady prostě musíme všude vymetat tady ten bordelos. Šmanko, te babičko, čaruj. Zlepšujte se, uh, zapněte tablet a vyberte, za co chcete utratit nově získaný bod dovednosti. Jak, zavřu, uh, jak zapnu tablet? Uh, jo, takhle dobře, šup. Tak, koukneme se, mm, co tu máme. Vyhoďte odpadky, vyčištěte špínu, smotejte zařízení. No jo, ale jo, tady, asi tady to máme. Jo, tady koupíme radiátor. Super, truper, ahoj Kizusko, ahoj. Zdravím tě, dneska hrajeme House Flipper. Chtěla jsem si už dlouho tuhle hru zahrát, počkat, ale já musím zjistit, Jaký ten radiátor oni tady chtějí prostě. Ještě jsme ho nenašli, tak já jdu dál uklízet a to potom zjistím. Tak ještě tady tu špínu zametu, tak tady musím, počkat, teďka se potřebuju přepnout zase sem. A tady musím trošku narovnat ten stolek dobře abych se dostala tady, abych se dostala tady, tady, jo, krabici ještě vyhodím, šupito, dupito, tak, e, takhle postavím židli, ještě vázičku, e, můžu dát tu vázu na stůl, jo, dobře, takhle dáme vázičku, tohle zatím nechám, e, teďka se přepnu semka do košťátka a Jdu tady čistit ještě tady ten bordelos. Aha, takovýhle potřebujeme radiátor. Už ho vidím. No on tady prostě zašpinil i sedačku. Prostě tady její bejvalej manžel tady zašpinil i sedačku. Fujky, fuj. Hele, zavřeme si dveře, aby nás tu někdo nerušil. Tady je převrácená svíčka. Ještě tady je převrácená svíčka. Dobře, já myslím, že už můžeme do téhle místnosti hodit ten radiátor. Počkat, jaký to je. Dobře, dobře, hodíme tam radiátor, šupito, dupito. To bude tenhle koupit. Uh, počkej, pojď sem blíž, holka zlatá, boubelatá, uh, počkej, co, co, nám tu píšou, váš tablet, od máte k dispozici tablet, stiskněte tohleto pro jeho zobrazení či skrytí přes něho si můžete kupovat předměty, což se pro tuto zakázku bude hodit. Dobře, a my tady dáme ten radiátor. Aha, počkat, někam takhle. Super Trooper, Ečko a jdeme montovat, jak se to dělá zase. Aha, takhle, šupito, dupito, takhle to tady zašroubujeme. Dobře, dobře, ještě tady. Tak, Super Trooper, ještě tady to zašroubujeme, ještě tady. Tak, jsme instalatéři. Dobrý, to se nám povedlo, takže tuhle tu místnost... Mám tak nějak částečně dokončenou, částečně jo, a tady ještě jsem chtěla postavit tu svíčku, tak e, dáme tu svíčku někam sem, dobře, tak a jdeme kouknout sem, tady už to máme taky hotový, super, tady už to máme taky hotový, tak já s dovolením tady zavřu dveře, tak. Zavřu dveře, ještě koukneme sem. Ještě koukneme sem, tak jdeme do koupelny. No i v koupelně udělal binec. Teda i v koupelně udělal binec, normálně. Šmankotos, Mendozos, Šmankotos. Tak, první to tady všechno takhle vytřem. Všechno to tady uklidíme, že ano. Tak, potom tu stolíčku asi dám. Jinám. Tak, vanu, tady radiátor není, ne, tady nemají radiátor, takže fajn, tak, ještě tady, já myslím, že koupelna bude cajčíček, ukaž, ukaž, koupelna bude cajčíček, ještě, počkat, já si potřebuju zase přehodit tohle, koupelna bude cajčíček, ještě tohle to bych dala šmankote takhle. Dobře, dobře, tak. Koupel na cajčíček. Co píšete, nepíšete nic. Tak, šupito, dupito, jdeme dál do baráku. Ještě nám tady asi chybí jedna místnost. Tak, ještě koukneme se. Aha, to je dvorek. Tady mají dvorek, dobře. Tak já myslím, kouknu, jestli už mám hotovo. Tak. E, e, dokončete zakázku Už můžu, jo, dobře Tak už dokončím zakázku Tak, e, dokončeno Dobře, no e, Dáme dokončit Ok, super Takhle to vypadalo, takhle to vypadá teď e, Dobře Super, truper, snad jsme to zvládli Tak, snad jsme to zvládli e, Tohle to můžeme teďka tady přeskočit tak, šup super, uh, tak, první zakázka je za náma, což je fajn, tak, teďka nám to tady načítá, uh, tak, šupito dupito, Som, jo, já si jdu uklidit tady ještě, teďka, prostě, já si jdu uklidit tady, já tu nechci mít takovejhle nepořádek, uh, počkat, to jsem nějak, jako, nechtěla, halo, halo, to jsem nechtěla hnout s tou linkou. Dobře, fú, tady dvířka. Tady dvířka, tak. Šup, dobře. Hop. Aha, takže tak nějak, asi, já nevím, e, šuplík. Ví, ví. Aha, tak s tím nic neudělám teďka momentálně. Co tohleto sporák, počkat, e, posunu sporákem, Uh, radši ne, teďka ještě hrneček, šup. Já chci počkat, co já zase dělám. Uh, nevím, jak posunu ten hrneček, když se mi tu neukazuje. Uh, radši ho neposunu. Dobře, dobře. Uh, ještě koupelnu, doladíme koupelnu. Tak uh, vezmeme si smeták a hezky to tady vytřeme. Že ano, hezky to tady uklidíme. Tak, sprcháč, dobře. Záchod je pfuj, teda. Ten tu je špinavý, teda. Tak, já myslím, že to asi bude cajčíček. Že to asi bude cajčíček, dobře. Tak, e -e -e, vezmeme si zase zpátky tuhle ruku. Tady zavřeme dveře. Šupito dupito, že tady není žádná skřínka na tu pilu, na tu pilu, kam jako dám to nářadí. E, já mám nápad. Aha, tak nářadí nikam dávat nebudu. Šup. Hrniček si posunu blíž sem. Tady máme nějaký šroubovák. Já bych to nářadí, prostě, já bych to nářadí dala zatím provizorně. Někam sem, jo, tady jsme uklidili noviny, tak počkat, co je zase tohle, to je asi pod ten hrneček nebo co, nevím, pilu taky určitě si na stole nenechám, pilu dám taky někam dopryč, hele, pilko moje zlatá, prosím tě, pojď sem zatím, šroubovák ten můžeme nechat na stole, že ano, tak. Ještě posuneme trošku ten hrnek. Ještě posuneme ten hrnek a já půjdu takhle dát tenhle podšálek sem a na to zkusím dát ten hrnek. Ne, tam nepůjde. Ach jo, tak ten hrnek nechám tady. Pak tu máme nějaký kleště, běžtě. Kleště můžu dát sem, že ano. Tak, my jsme kutil tým, my jsme takovej kutil tím, že ano, tank. Ještě tady to, nějaký hasák, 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 ten dáme sem zatím, tak e, uděláme si tady pěkný to místo. Já bych to úplně vymazala, tady tyhle ty krámy, na co mi je nějaká sekerka, prostě, na co mi je sekerka, <coughs> pardon, na co mi je sekerka. No ale já už půjdu asi vzít Další zakázku, tady trošku jsme si to vylepšili, ještě vytřu, tady ještě nám vytřu stůl, ať to tady máme pěkný, aspoň trošku, že ano? Tak, super, super, to by bylo, to by bylo. Bez práce, pana Plátce, tak šup a půjdeme vzít další zakázku, další zakázku. E, máme tři nové maily, vyklízení garáže, radiátory, další a trocha štěrku a křovin. Dáme si vyklízení garáže. Uh, zdravím, potřebovali bychom uklidit garáž. Prosím o vyklízení všech krabic, odpadků a starých pneumatik. Uh, nezapomeňte, prosím, na umytí okén, na nářadí, raději nesahejte. Můj manžel nemá rád, když ho někdo položí jinam a on ho pak nemůže najít. Jak se tak znám, tak já mu to tam úplně předělám tak bereme další zakázku, že ano, tak já se zatím napiju, než to načte. Tak ukažte, ukažte, jaký máte barák, ukažte, hezkou zahrádku tady mají, ale nemají tu žádný kytití, mytití, tady mají auto, tady mají auto takový červený, dobře, a my... budeme teda udělat garáž, dobře. Tak, už se nám to zvedá, už se to roluje, dobře, dobře, už se to roluje. O, tady je ale nepořádek, šmankote. Takže musíme stav účtu zisk zahrada. Tak, jo, tady vyhoďte odpadky, vyčistěte špínu a umíte okna. Tak, my se na to vrhneme. První tady vyhodím ty krabice, a říkal, pneumatiky, jo, dobře. Ou, ou, tak tady vyhodím ty starý pneumatiky. Kola potom přesunují nám. Že ano, žán, že mě uletěly vlasy. Tak, tady, pi já potřebuju ten pytel. Já potřebuju ten pytel. Už jsem tam byla, šmanko, te tak. Uklidíme tady pytel, tady krabice a pneumatiky, Aha, dobrý, tak tyhle ty... Posouvat nemůžem, tady veme krabice, dobře, dobře, tak, e, počkej, tady máš ještě další bordelos super, super, tak, e, další krabice, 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 kolik už procent, toho máme, kolik procent, 56%, musíme mít 100, dobře, je, ze skříní hejbat nechci, tak. Ještě tady, veme mi krabičky, ještě tady. Tak, šup, na nářadí šahat nemáme. To jsme dostali zakázaný. Takže na nářadí nebudeme šahat, nebudeme na něj vůbec šahat a hmatat. Dobře, dobře. Tak, co je tu ještě 90, teda 87%, ještě někde musí být. Jo, tady je pytel, dobře. Tady je pytel 89. Takže ještě někde máme nějaký bordelos. Uh, ty preuma... Jo, možná ty pneumatiky tady. Dobře, 93%. Uh, tohle posunem sem, šup. To taky není bordelos. Někde, jo, někde ještě potřebuje vyhoďte odpadky, ještě, jestli tady vidíte ještě lidi, někde nějaký odpadek, tak mi to řekněte, ještě tohle, dobře, ještě tohle, tohle, aha, tyhle ty nechceš vyhodit, jo, super, teďka e, vyčistěte špínu, tak, teďka to tady vymydlíme, hezky, tak, šup, no jo, ale jak umeju okna, když já nemám ještě ten nástroj na okna. Tak, ještě tady pod kolama to vytřem. Dobře, dobře. Tak, šupito dupito, už se nám to vytírá všechno. Tak, šupito to, už se to vytírá. Ještě tady tu špínu. Děkuji za follow, vítej na streamu. Vítej na streamu, děkuju, děkuju. Dneska tady prostě uklízíme a budujeme prostě a tak hraju to poprvé, jo, takže v tom failím vítej na streamu, tak vítej, vítej a jdeme čistit dál, tak musíme důkladně to tady všechno omydlit, tak šupito, dupito, ještě tady, ještě tady, dobře, šupito dupito, tak nějaký blátičko ještě tady, umíjeme šmanko te babičko, čaruj, tak ještě tady, ještě stůl, tak eh, super, kolik, eh, děkuju za follow, vítej na streamu, vítej, vítej, eh, doufám, že se budeš dobře bavit, tak eh, já to, já ještě potřebuju zjistit, Kolik, eh, tak ještě umíte okna, dobře, tak já se přepnu zase tady, tak šupito dupito, já se přepnu, no jo, ale jak F-kem, dobře, uh, ne, počkat, co jsem to udělala, Ečkem, jdeme mít okna, tak, uh, jak se to zase dělá, šmanko to, šmanko te, babičko čaruj, šmanko teno, no, mně se to nedaří, jak to mám umejt, Šmanku. Aha, už to možná do toho přijdu. To chce přijít do toho cviku, že ano, tak, hezký šupito, to, dupy to, umejeme, okýnka, tady hezký, dobře, dobře. Tak, no, prostě já se do toho dostanu, nebojte, jenom prostě ještě nevím, jak tohle to mám ovládat, co píšete, dobré ráno a tak dále, pana, dále, Maruško. Uh, ahojky, zdravím tě, taky ti přeju dobré ráno. Taky dobré ráno, neboli už skoro dopoledne. Že ano, dneska zkouším tady tu hru. Hraju ji poprvé, takže se to všechno učím s tou hrou. Už by to mohlo být. Nebo vidíte někde ještě nějakou čmouhu. Někde nějakou č, a ještě tady dole je čmouha. Dobře, hele, už by to mohlo být, ne. Já prostě ne... Jo, dobrý, máme to. Super, super, dokončíte zakázku. E, dobře, takže e, garáž je uklizená, to jsme splnili. Tak, ještě, tak, e, dokončit zakázku, super, a na 100%, paráda, já to mám radost. E, nevadí, často zahojí, přesně tak, ale já říkám, nevadí, často nahradí, tak, šupito dupito, tak, uh, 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 tak, vezmeme si další zakázku, prosím vás, může se stát, že ničeho nic se mi restartuje, noťas, jo, takže, kdyby se to stalo, tak se potom za chvilku vrátím, tak, uh, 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 já si tu ještě něco upravím, tak dobře, tak vaše vlastní fotky a obrázky. Věděli jste, že v záložce galerie na tabletu můžete vybrat kterýkoliv obrázek ze svého pevného disku a použít jej jako plagát nebo obrázek, který můžete umístit na stěnu. Také můžete použít záložku fotoaparát, abyste mohli fotit obrázky ze hry a ukládat svoje díla na disk. To nechci počkat a jak se to dělá, nevím. A jdeme kouknout na další zakázku. Jdeme kouknout. E, no máš pravdu, úplně jsem zapomněl na tvoji. Vlášku moci chyběla Maruško na scéně. Děkuju, děkuju. A začala jsem znova od začátku, jako Dina salil hraje. Na milonost se už opravdu koukat nechci, to už je pryč. A jak už jsem říkala, tak webku dávat už taky nikdy v životě nebudu ani nikde zobrazovat svůj obličej. Prostě budeme hrát hry, někdy si třeba pustíme nějaký filmeček a tak, tak, co tady máme dál? Trocha štěrku a křovin, radiátory, odrůda. A má rantu příprava na příchod nového člena rodiny. E, vezmeme ty e, radiátory zase, bude mazec. E, zaplatím vám pouze tehdy, když budu plně spokojený. E, přichází zima, zimy jsou kruté a... V mém domě nejsou radiátory. Namontujte mi je tam. Dobře, no, bereme to. Bereme to a jdeme montovat i radiátory. A jak se má Joška bude někdy na streamu, hele, Joška se má, fajn, je v práci a nebudu ho do streamu zapoh zatahovat, ani nebudu tak nějak vykládat o svém soukromém životě. Snad to chápeš a snad mi rozumíš. Tak, šupy to, když tak. Všechny nově příchozí, prosím, aby si třeba přečetli pravidla, že ano, tak, aby jenom tak na to jukli, kukli. Jdeme teda do baráku a jdeme dělat radiátory. Naštěstí on tady má uklízeno, teda zatím, tak kolik radiátorů, e -e -e, tak šup, e -e -e, postup, stav, tady máš radiátor hele, kuchyňku máš docela fajné, radiátor tady máš, dobře, tak jdeme hledat další, tady má nějaký skřínky, obývák, tady taky je radiátor, počkat, ale on je chtěl namontovat, ne, myslím, já nevím, já nevím, netuším, co tam bylo, že jsme je měli namontovat, no, já si to tu napřed projdu, tak, ty tady máš teda místností. Jo, tady nám chybí radiátor. Dobře, dobře. Tak, tady nám chybí, tady nám chybí. E, jak to zase udělám? E, musím koupit e, radiátor. E, tak, to bude asi tohle, jo. A on tady má, jaký, zase jsem si nevšímla, do prkínka Borovýho. Jaký on tady má radiátor, ten malej dobře. Ten malý, ten malý, dobře. Tak, e, koupíme teda tady ten radiátor, šupito dupito. Tak a jdeme ho namontovat. Tak e, e, jdeme ho namontovat, šupito dupito, tak zamontujeme šroubky. Tady další šroubek, ještě tady nahoře. Tak, ještě tady, tak, šupito, dupito, máme to dopito kolu, Ještě tady, dobře. E, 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 tak, ještě potřebujeme někde namontovat radiátor. E, Joška je v práci a ty ne. To je nespravedlivé. Víš co? Já jsem byla v lednu v nemocnici a mám potíže s ledvinama a ráda bych šla do práce, ale nemůžu. Asi tak, ale jsem tady pro vás aspoň a to je přednější prostě. Takže tak radši budu tady s váma, než e, někde prostě takže ano. Tak, ještě nějaký radiátor, ještě nějaký radiátor, šupito, dupito, O, oni tady mají mimi, Tak e, koukneme tady. E, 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 šupito dupito. Jak se to zase dělalo? Takhle. Šup. Šup. Doufám, že kupuju správný. E, dobře. Ečko. Tak, šupito dupito. Bezva práce peda pláce. Žmak magíš, mag tak, hezky to tady namontujem, nasadíme, šupy to ještě zatočíme tady kolečko, kolik ještě těch radiátorů. jako, uh, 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 Kde to mám napsaný, kolik uh, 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 počkat, ještě to tady radši prohledám, uh, budeš streamovat i uh, mafii 1. Uh, uvidím spíš dvojku. Někdy bych chtěla zkusit. Někdy dvojku. Uvidím uvidím, ale chce to čas. Teprve streamuju od čtvrtka. Teprve ve čtvrtek jsem začala. Takže tak e, koukejte se mnou, jestli jsem nepřehlídla někde nějaký radiátor. Prostě jestli jsem nepřehlídla někde, nějaký radiátor. Tam se jde ven, tam nechci, tady je. Šupy to dupyto. Tak. E, e, e tak asi už jsou všechny, ty jo. Já nevidím ani ty procenta a nevidím nic, kde ještě... Tady jdeme ven, jo, tady jdeme ven. Já fakt nevím, hele, ještě mu tady uh, budeme slušný. Zavřeme mu tady dveře, hezky. A já už tady žádný radiátor prostě a jednoduše nevidím. Ještě tady, ještě koupelna, aha, to jsme zapomněli. Tady přijde jeden radiátor. A tady přijde asi taky něco ještě. A, a, a. Proč zrovna dvojku jednička je lepší? No, uvidím, třeba to zkusím. A, a, a. Ano, mafi jedna to bude. Šupito dupito, to. Určitě v budoucnu to zkusím určitě, jo. Tak, já potřebuju teďka ještě koupit sem ten radiátor, ale nějaký závěsný. Aha, topný žebřík tady. Tady, tady dáme topný žebřík. No tak, dej se tam dobře, Ečko. Tak, hezky to tady zašroubujeme. Tak, šupito, dupito. Tak, hezky to tady nasadíme. Tak počkat, co teď, jo? Tady zatočíme šroubky, dobře, tak tady to samý, tady taky zašroubujeme to, ještě otočíme tady tím kolečkem, tak a tenhle radiátor máme hotový a chceš dělat i tu přípojku? Já nevím, prostě, tak sundáme tady šroubky, tak super, no a. Mám teda ještě něco koupit, ne, počkej, umyvadlo, aha, dobře, dobře, ještě umyvadlo, co píšete, e, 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 byla by mu zima při kakání, kdyby tam neměl radiátor? přesně tak, přesně tak, ještě by mu zmrznul zadeček, že ano, je e, pravdivě tvrzení, teda jeho tam třeba Maruš, jo, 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 <laughs> to je mazec, no, to je pravdivý tvrzení, tak počkat, teďka jsem se úplně tady zaskočila, musím koupit umyvadlo, a jaký mu tam dáme, asi tady to obyčejný, tak kde to bylo, dáme mu ho sem, šupí to důpitno. tak hezky budeme montovat, počkat, co jako, já chci, mont aha, my to musíme zasunout, teprve, dobře, e, počkat, jo, teďka, tady, no, nechtěla bych být instalatér, co mám dělat, počkat, co mám dělat, proč to nejde, halo, ono se to rozbilo, co mám tady dělat, jako šmankoté, počkat, poraďte mi, to mám dělat stě... Hele, už tu teď je voda, no. To je hezký, to je hezký. Já nevím, ono to... Jo, dobrý, fu, už to jde, už to jde, už to šroubujem, už, už to jde. Teďka zas to tadyhle nejde dobře. Takhle už to jde, super trooper. Teďka tohle ještě bezva, teďka to. Šupito to, to, tak tohle tam zasadíme. A co teď? Ještě by to chtělo tady zašroubovat, ještě tady. Tak teďka to ještě tady zašroubujeme a připojíme to tady. Tady zasadíme ten vodovod a tuhle tu páčku a ještě to utáhneme tady. Ty brdio, to je z práce. Ještě tady dáme hadičku, nějakou přípojku, tady to připojíme, tady to dáme takhle, dokončete zakázku, tak máme to hotový. Hele, aby si neřek, já ti to tady ještě vytřu, tak ještě ti to, jestli to půjde teda, jestli, je, jestli to půjde, já mu to tu ještě vytřu dobře, tak super. Ještě se přepnu tady do toho a e, dokončeno. Všechno je hotovo. OK, ještě mu tady pozavírám ty dveře, aby si nemyslel, že mu sem přišli zloději. Šup, ještě mu tady pozavírám a už jdeme teda dokončit tu zakázku. No, tak e, dokončit šup co píšete, co píšete, uh, uh, uh. dobře, zasunout je základ, prosím tě, já to chci dávat na YouTube, jo, asi možná záznam tohohle, toho streamu, takže uh, fakt radši slušně, radši slušně, připojit ty radice, už jsem je připojila a vítejte na streamu, já se zatím napiju, než to načte, uh, tak, šupito, dupito, tak bezva, bezva, tak máme nějakou novou zakázku, zase koukneme, máme tři, máme trocha, štěrku a křovin, odrůda a marantu, příprava na příchod nového člena rodiny. Dáme třeba tohle, dobrý den moje nádherná žena, je těhotná s naším prvním dítětem, tak jsme koupili nový dům se třemi ložnicemi, který by vyžadoval nějaké opravy a dekorace. Nemáme čas, abychom v něm uklidili, Zreno zrenovovali jej, tudíž potřebujeme vaší pomoc. Můžete prosím do mě uklidit a připravit nám tam dětský pokoj s přebalovacím pultem hračkami a dětskou postýlkou už víme na 100%, že to bude holčička. Takže růžový žůžový, takže by se do pokoje hodila světle růžová. E, děkujeme za pomoc, pozdravem, bla, bla, bla. Tak přijímáme to, přijímáme to, přijímáme, super truper, přijímáme a já tady budu za chviličku za chviličku maličku. Žmakmakvi, mag žmakmakvi, žmak, jsem zpátky a děkuju za follow. E, vítej na streamu, vítej. A my jdeme pokračovat dále, ještě kouknu, co píšete. A a, a co piješ Maruš? Piju teďka pepsinu v plechovce. E, připoj ty hadice, už jsem je nepřipojila no. Co, jo to jsem četla, ahoj Maruško, ahoj, ahoj. Vítej na streamu. Ahoj lidičky, někdo vás tady zdraví, tak uh, jdeme pokračovat. Prosím vás napište mi, jestli ten zvuk té hry je aspoň maličko slyšet, jestli mě nepřeřvává. Tak, uh, gratu gratulujeme, odemklí jste nový nástroj. Odteď můžete malovat zdi válečkem, stačí pouze přes tablet koupit barvu. Uh, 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 tak, uh, dobře, koupíme barvu. Počkat, to se dělá zase takhle, šupito to dupito. Tak, uh, kde teďka koupím barvu? Že ano, obývací pokoj, ložnice koupelna, na pokoj. Uh, koupit barvu. Uh, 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 umíte okna, bla bla bla, tohle ne. Že by tohle, jo, chceme růžovou, žůžovou, takže světlou chtěli. Koukneme světle růžová, dobře. Koupíme jí, bez vá počkat, ale ee, já ji chtěla koupit tady vevnitř a ne venku. ty oni tady mají ještě i bordelos. No, tak počkat, teďka jdeme s barvou a musíme najít dětský pokoj. No, teda tady je kurník, tady je kurník, no ale oni chtějí dětský pokoj, že ano. Uh, tady mají ložnici, dobře. Já tady supitám, dupitám s barvou. No, tohle to bude dětský pokoj, podle mě. Tohle bude dětský pokoj. No, a co oni všechno chtějí? Vyhoďte odpadky, vyčistěte špínu, umíte okno, vymalujte barvami. Dobrý, no, takže jsem to pochopila správně, že prostě tady budeme celý ten barák jim uklízet ale já si tu napřed takhle pozavírám dveříčky a ještě budeme dělat dětský pokoj, no. Uh, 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 tak, ještě budeme dělat dětský pokoj, no. <coughs> Takže jdeme na to, no. Tak, začneme tady chodbou. Ty brďo, takovejhle bordelos nám tady nechali. Uh, tohle to necháme tady. Na to jim šahat nebudem. Rovnou to tady, uh, rovnou to tady vytřu. Uh, tak, šup, já nevím, jestli už si můžu koupit nový koště, anebo ne, nevím, nevím, ještě, zatím mi to nenabídli, zatím mi to nenabídli, tak, hezky, tady vytřem, šup, ještě tady zeď, uh, dobře, počkat, já chci tady tu zeď umít, asi nejde, uh, zavřeme tady dveře, šup, co teď, co teď půjdeš, dolů špíno, jo, teďka šla dolů, na vzdech máme něco, na vzdech nemáme nic, zvuk je v pohodě, na nové koště asi nemáš dost bodů dovednosti, děkuju, děkuju, já si myslím taky, že mi to nabídnou až potom déle, až potom díl, tak... Já se teďka zase přepnu a jdeme uklízet. Aha, dětský pokoj uděláme nakonec, jo. To teďka řešit nebudu. Já jdu první vyzbírat tady ten bordelos. Tak šupito dupito. Tak šup. Tak tady je krabice nějaká. Uh, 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 na posteli žádný bordelos. Tak, tady vytřem. Teda já to budu dělat postupně. Tak. Co oni všechno si nevymyslej ty vogo? prostě nechají tady takovej čurbés a ještě chtějí dětský pokoj, no paráda bezva, tak ještě to tady utřem, všechno tady to vyčistíme, šupito dupito, tak e, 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 šupito dupito, tak e, bezva prácem, práce. A, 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 tak v není hotová všechna špína aha to já potom projdu ještě co je teda tady špatně ještě ví tak jo možná uh -uh -uh. ještě teda to vezmu tady všechno takhle prostě vezmu i zdi vezmu i zdi jo kde teda to ještě čouhá, možná tady uh -uh -uh. tak už to je hotový tady Super, tak teďka jdeme pokračovat tady. Vytřeme to hezky vytřem. Šup, jo, tady ještě na parapetu, na parapetu, dobře. Tak ještě tady uh, u dveří, ok, už jsem si toho všimla, už jsem to tam dodělala, tak ještě tady u postele, když tak mi to hlídejte nějak, tu špínu, tak uh, ještě tady. Tohle, tak no, a, a, vyčistěte špínu 89%. Ještě někde, jo, ještě tady u dveří, ještě tady u dveří, no a ještě někde musí to být. Ještě tady u dveří to vezmeme, šup, 98%. Co tu ještě je někde špinavýho, prostě šmankoté, já jsem slepá jako ta teta, šmankotem, e, musíš to mít na 100%, až budeš mít víc bodů do dovedností, tak pak uvidíš všechnu špínu na mapě. OK, děkuju za radu, děkuju, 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 tak. <těk> já tady ještě to nějak teda prostě probrouzdám, jo, ale Nevidím, kde ještě to může být. Tam k tomu stolku uh, můžu ještě uslat postel, jo? Tochty, tak šup, uh, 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 ještě furt, to ukazuje 98%. Možná pavučiny, jestli tu mají nějaký, okna budeme mít až nakonec, protože to je nejhorší piplačka, nejhorší.

98 furt 98%. Já to už nechápu, nechňápu. Furt ještě tam to druhý okno, ale tam se nějak moc nedostanu. Že ano, tady stolek, ještě vyčistíme Ford 98, kde to může být. Jako halo, beru i zdi, jo, beru i zdi. Tak, dveře taky beru. Hele, tady, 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 tady. Už jsem to našla. Juchu, máme to hotový. Juchu, juchu, nad postelí skoč si. Na postel to asi nejde, ale už to máme hotový. Teďka umejt v e, Dobře. Tak. E, máme tohle. Šup, hele. A co je zase tohleto? E, naměříte na předmět. Uh, je, já tady s tím letím. Vůbec neumím, jo, prostě, když jste viděli, jak já tady se s letím přístrojem peru, jo, prostě ze mě by nebyl umývač v oken, prostě, tak šupy to stačí, že mi u okna doma, prostě, tak, jo, jinak to byla sranda, jak já montovala ty radiátory, tak šel teďka po chodbě a slyšel, jak jsem povídala, že musím namontovat radiátory a on na mě takový, že co to vyvádím, že ať nešám na radiátory, tak jsem mu vysvětlovala, jako že hraju hru a stejně to asi nepochopil, no. Tak e, Sakrýš, mě se to s tímhletím čističem strašně blbě dělá, já vím, že potom tam dál že dostanete lepší, tak kdyby jsme dostali možnost, jestli koupit lepší čistič, tak si radši vezmu lepší čistič na okna. Prostě, kde ještě je špína? Já to prostě nevím. Už dobrý, hotovo, máme to, hotovo. Uh, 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 super, máme to. Tak ložnice je hotová. Ještě jedno okno, ale jak já vyskočím na postel. Jo, dobrý, dobrý, fú. Už to chápu, chňápu. Tak, šup, ještě jedno okno. Mně to vůbec nejde, tohleto. Já musím nějak přijít na způsob. Přijít na způsob, jak to vyčistím. Tak, šup, no už mi to jde o maličko, o trošičku líp. Tak, ale stejně ještě to chce nějaký cvik, že ano, ví, ví, ví. Tak, šup, šupky, dubky, tak, šup, no, šmanko to, smendozo, mě to nejde. Ještě tady, ještě tadyhle dobře, ještě dobrý, máme to. Fú, ložnice hotová, ložnice hotová, takže z ložnice... Cupitáme už pryč. Kudy se šlo zase z té ložnice pryč. Tudy jdeme z... Aha, ven teďka nejdu na balkon. Na balkon, na balkon nejdu, nejdu, nejdu. Tak, vítejte na streamu, tady vítejte. Tak, dneska hrajeme House of Ripper, nebo jak se to jmenuje anglicky, neumím. Co tady... Jdeme na koupelnu, no fujky fuj, je teda ještě víc špinavá. Tak e, vezmeme si tady tohle, co tady, vyčistit špínu a umít okno. Tak e, jdeme čistit tu špínu, tak e, super truper, takhle budu postupně. Radši, hele, já si tu zavřu dveře, ať e, něco nepřehlídnu, e, nepřekouknu. Tak, šupito, dupito, děkuji za follow. Vítej na streamu, vítej na streamu. Já tady takhle čistím, teďka umyvadlo momentálně. Vítej, vítej, vítej na streamu. Snad se ti to bude líbit, snad ti to bude bavit. Tak já tady čistím teďka záchod, šup. Tak musím všechno asi důkladně, kolik už máme procent? 85 procent. Dobře, dobře, 85%. Ještě tady zajedu nahoru, nad to okno. Šupito, dupito. Ještě tady koš. Co je to? Koš anebo e, pračka. Já netuším. E, 85%. Takže ještě někde. Jo, tady. Tady máme fleky. Ještě tady na zemi. Dobře, dobře. E, 94%. 94%. Tady... Ještě tady máme špínu, tak ještě tady, myslím teda, jo tady ještě, dobře, 98, takže ještě někde bude špína, ještě někde, ještě někde, vítejte jinak tady na streamu, tak musíme najít tu špínu, tak já už nevím, když tak mi napíšte, co jsem zase přehlídla, co jsem zase překoukla, a kolik procent? 98. Někde ještě prostě něco je, někde ještě něco je. Tak, já to teda tady vemu ještě takhle s fleku jednou a někde něco přehlížím. Šmankote, šmankoto s babičko čaruj. Tak, ještě tady furt 98%. Já ty brďo nevím prostě halo, kde může být ta špína, kde může být, kdybyste viděli místo, který jsem nějak překoukla, přehlídla, tak mi točet, prosím vás, napište, protože já to opravdu už nevidím, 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 tady, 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 ale jak se tam dostat, na záchod, skočím na záchod, tady dobře, tak, Super, máme to, stačilo jenom vys, ale teďka jak dolů. Jak dolů z toho záchodu, pomoc, já tady levituji na vaně, já tady, ou, uh, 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 dobrý, fů, tak, to byla taková levitace na vaně, tak a jdeme zase se prát s tím oknem, jdeme se prát s oknem, tak, tohle to mi vůbec teda nejde, ach jo, prostě, ach jo, tak, hezky se tady pereme s oknem, šupito, dupito, Máme to dopito kolu. Tak. Magmak Víš, Magma Víš, víš. Prostě já nevím. Ještě tak. Ještě to vebu tudyhle. Šupy to dupí to. No tenhle barák mi teda dává zabrat. Šup. Šupky, dupky. Tak, ještě tady. Ještě takhle kousíček tady. Dobře. Tak, e, já se těším, až budu mít lepší ten čistič. Hele, a dají se někde v téhle hře? Dobrý, máme to, máme to vylepšovat body. Co píšete? Ahoj, ahoj, vítej tady, zdravím tě, pěkně uklízíš, jen co je pravda. Já myslím, že pěkně neuklízím, když tady levituju prostě na záchodě a nebo přehlížím ty rohy, ale děkuju. Tak, teďka jdeme na další místnost. Tak zavřeme dveřičky, e, šup, jo, tady jsme byli, dobře. Tak, jdeme se vrhnout na ten dětský pokoj. Tak, e, co tady po nás chtějí? Vyhoďte odpadky, vyčistěte špínu, umíte okno, vymalujte barvami pastelově růžová, zakupte položku, dětská postýlka, regálka. Komoda a přelo s přebalovacím pultem. E, co otvírám dveře? Proč? Na co já je chci zavřít? Takže první tady vyčistíme. A, a, a teď jsem měl koupelnu a hajzl. Super, ale doopravdy. Jo, jo, já ti věřím. Já dneska ráno převlíkala postele. Taky, takže tak. E, vezmeme si tady to čistítko. Hele, já jsem zapomněla ty odpadky udělat, no ale už tady ten roh takhle je pěkně vyčistím. Šupí to, ale já se ještě přepnu a musím tady zlikvidovat tady ten bordelos. Tak, eh, hezky zlikvidujeme tenhle bordelos. Tady šupí to, dupí Tak, ještě tady krabice, ještě tady, ještě tady, dobře, dobře. Tak snad jsme trefili tu barvu, i když já se blamá, Já si myslím, že něco píšete, e, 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 zatím nic. Tak šupy to, to jdeme čistit. Tak zase určitě něco přehlídnu. Já napřed vezmu tady ty rohy. Kdyby tady šli koupit už nějaký ty dovednostní body, mohlo by to tady někde být, ne? že už si můžete vylepšit ty body, já vůbec netuším, tak bych už koupila lepší prostě asi ten mob, anebo to na ty okna, počkejte, já na to mrknu, já na to mrknu, jak se zase bere tablet, takhle, chodba, obývací, pokoj, obchod, úkoly, vylepšení, tady, hele, můžeme, čet, můžeme to vylepšit, Koukni do tabletu, už koukám, jak tě napadlo si zahrát tuhle hru? E, prostě jsem na ní dostala náladičku a e, na streamu jsem ji měla už dlouho. A ještě jsem ji neskoušela a myslím, že je to docela sranda. Takže e, omítka, zdlaždič, to ne, počkat. Já potřebuju ale ještě někam zpátky na jedničku. Uh, monter, rychlejší montování to ne, omítkař. Aha, tak my ještě nemáme Vodemčený to vyle. počkat tady, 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 tady uh, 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 pronikavý zrak. Uh, na mini papě uvidíte některé nečistoty. To chceme. To určitě chceme. Uh, rychlé ruce. Uh, uh, uh. Velký dosah, ultra, hyper, mob, to chceme, ještě můžeme něco vylepšit, já potřebuju to na ty okna, už na to nemám, sakryš, pakryš, ještě můžeme něco, uh, smlouvat o ceně, rychlé zakázky, vyšší plat, uh, montér, omítkář, dlaždič, hele, uh, budeme šetřit. Budeme šetřit a vytuníme si tadyhle potom ty rychlé ruce a tady to budeme šetřit, budeme šetřit. Tak. O, máme lepší koště juchu. Uh, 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 tak. Uh, nahoře, dobře, dobře. Já se kouknu. Tak. Uh, jo, teďka se to čistí vodostlíp, Prostě možná vodostlíp, tak šupito, dupito, tady to zametem, všechno, tak hezky, tak hezky běsně, třesně, tak pomalíčku, polehoučku, proč to nezametá, dobrý, už to zametá, šmankoté, tak, tak, to je lamování, tak, ještě někde v koutě, potom budeme dělat zdi, tak, šupito, dupito, tak, ještě tady Tady to vytřem, tady ještě, já tak po chvilkách koukám na čet, jo, jen tak po chvilkách, tak šup, tak tady už žádná špína, teďka parapet, teďka musíme uklidit parapet, dobře, ještě to projedu tady, kdyby náhodou, kdyby náhodou, ještě tady parapet, super truper, co píšete? zatím nic. Tak děkuji, že koukáte, že tu jste. Tak kolik ještě máme? Vyčistě špínu, 96%. A je, je, zase jsme u toho, no. Zase tady budu hledat, kde jsem nechala špínu, prostě. Možná tady, možná tady, ale jak tam... Uh, nevím, prostě to nejde. Ach jo, ach jo, to nejde. Takže tady ne. Tady ještě zkusíme 96 procent, 96. A co takhle dveře? Co takhle dveře? Šupito, dupito. Pod topením. OK, děkuju. Kouknu pod to topení. Kouknu pod topení. Jo, děkuju moc, děkuju, děkuju. Tak, počkat, snad se to už umilo jak tam došáhnu. Ví, jo, super, už se to umilo. Ještě nějaký jedno procento, ještě. Ještě někde jsme nechali jedno procento. Koukejte se mnou, kdybyste to viděli. Tady, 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 možná tady, tady. No, tak se vytři. Super, máme to. Máme, teďka ještě uděláme okno. Uh, ještě uděláme okno a potom se vrhnu na to stavění toho pokoje. Tak, umít okno, to zase bude dílo. Tohle to mi fakt nejde vůbec prostě. Ví. Tak, žmak, mak, žmagmagví. Tak, šupito, to, dupy to. Tak, ještě tady, ještě tady. Tak, no, docela už. Hele, a nedostali jsme lepší ten mob, Teda ten vytírač těch oken. Já mám pocit, že tohle je už nějaký lepší. Máme to, bez vás máme okno, máme okno. No a teďka potřeba. Aha, umíte okno. Ještě jedno mají do prkinka Borovýho, ještě jedno okno. Sakryš, pakryš, ještě jedno okno. Tak, umejeme okno. Tak, šupito, to. s tímhle se to dělá líp. Normálně, s tímhle se to dělá líp. Tam to, co jsme měli předtím, to bylo hrůza, průza. Prostě to vůbec nešlo. Tak, šupito, dupito. Tak, šup. Šupky, dupky. Tak, bezva práce. Tak ještě kousek. Máme to, máme okna. Máme okna hotový, což je fajn. A, a, jak a, koupíš lepší koště, máš i lepší štětku. Super. Tak. Zatím ale ještě asi nemáme další vylepšení. Teďka co? Vymalujte barvami pastelově růžová. E, jaká je tohle barva? Prostě, e, já teďka nevím. Hele, já to smazu, teda smažu, jak můžu smaz, smazat tu barvu. A kouknu, jestli mám správnou tu barvu. Prostě, já vůbec netuším. No a jak se jako maluje... Halo, aha, tady máme váleček. Dobře. Uí. Možná, že to bude ona. A co mi tady píšou? Vymalujte barvami pastelově růžová. Tak lidi, jdu na to teda. Uí. Super. Uí. Tak snad je tohleto pastelově růžová. Jestli ne, tak mě trefí. Jo, ono se to musí namáčet ještě do toho... Tady, aha, to je na houbičky, tak jdeme dál malovat, šup, šup, dobře, tak, bezva, bezva, e, buď to, buď je to ona nebo ne, e, nesmažeš, e, jo, jo, děkuji za follow, děkuji, vítej na streamu, vítej na streamu, já právě teďka maluju pastelově růžovou, už mi zase došla šmankote, já si tu barvu, lidi, já si tu barvu můžu přenést? Halo, nemůžu ji přenést, šmankote, no, tak dobře, no, tak počkat a vůbec namočila jsem tam ten štětec, jo, dobrý lidi, dáme si jí sem, no a teďka, uá, teďka potřebujeme tenhle štěteček, tak, a jdeme pokračovat dále, Tupito, dupito. dupito. Tak, hezky to tady vymalujeme. Šup, ještě jeden proužek, ne. To je hrůza, jak se to musí, ne, jak se to... No, co dělám? Sakryš pakryš, co dělám? Tak, šup, to je hrůza, jak se to musí namáčet do té barvy. Pak ještě budeme kupovat další, no. Nebo to stoprocentně nevíde. Tahle barva. Ahojky Maruško, ahojky, zdravím tě. Zdravím tě, vítej na streamu, vítej, e, nenatírej už e, natřený, jinak máš velkou spotřebu. Já se snažím, jo, ale prostě e, mně to nejde, mně to nejde. Tak už zase nemáme barvu. tak šup, šupky, dupky, já vím, že potom je tady ještě i někde je vylepšení, tak šup. Tak zase nabereme. Aha, už nám barva došla. Asi už nám došla, ne? Podržte a zmáčkněte. Teď to dělám, už nám barva došla. Jak teďka koupit novou? Tak počkat, my potřebujeme obchod a brali jsme, já nevím, asi tuhle a koupíme další barvu, šup. E, tak fláknu to sem, fláknu to sem, co píšete. Uh, uh, uh. Časem si to vylepšíš a bude to rychlejší, uspořádanější, že nebudeš potřebovat stejnou barvu. Uh, jo, jo, jo. Tak, ne, to jsem nechtěla, Šmanko, ty já potřebuju tady to natírátko, dobře, uh, tady to natírátko a jedeme dál. No, tak, sakra, já to potřebuju úplně komplet natřený, tak. Zase si můžeme posunout tady tu barvu, ale až za chvíli, ještě tam dosáhnu. Tak, bez bach, kolik vůbec je hodin? Vítejte, já kouknu na, mo na mobil, kolik máme hodin. E, dobrý, dobrý, takže pohodě. Čas dobrý, ale potom asi dám chviličku pauzu a ještě odpoledne to asi zapnu, protože mě to baví. E, vždycky jinak můžu streamovat do tvrd na tři, nebo potom prostě, hele, nový bod vylepšení máme, bezva o půl třetí chodí Joška z práce, takže potom už večer, o, co dělám, na ten nový bod kouknu, tak a teď mi poraďte, kde si, co mám, bleskové malování, tohle to teďka potřebuju, že ano, to je pro nás teďka dobrý, dobrý, tak, teď by se nám mělo malovat rychleji, konečně jsem přišel na tvůj stream a mám radost. Vítej na streamu a děkuji, že tu jsi. Já dneska hraju tady tu hru. Tak, dneska hraju tady tu hru. Jo, už malujeme rychleji, chat. Už malujeme rychleji. To je bez vás. Zase si tu nabereme barvu. Dobře, dobře. Tak, záznam jinak hodím na YouTube -ko potom určitě. Tak, super, jde to rychleji. Bezva, bezva, to jsem udělala dobrou věc, že jsem koupila to vylepšení. A, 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 mohla si zdát základy, abys nepřetírala tu barvu, ale Co, No to je jedno, já si to hraju po svým. Asi tak, asi tak, že ano, šmanko, to jsme dozost. Jo, teďka tady musíme zvlášť horejšek a zvlášť dole si koukněte, ale jak už to jde rychle. Jo, to je mazec. Ještě máme barvu. Ne, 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 ne. Jo, ještě máme, ještě máme barvu. Super, truper, super, truper. Já nestíhám čet. Uh, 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 tak, super, truper, jinak, uh, co říkáte na to, že jsem začala prakticky streamovat, protože vemte si, že na YouTube -ko hodíte videjko, který má jenom maximálně půl hodiny, nebo hodinu, ale za to streamování to můžete hrát hodinu, dvě, tři, prostě a počkejte Joška potom si pojede na Slovensko někdy na podzim vyřizovat prostě papíry, no a já budu doma sama, takže přemýšlím o tom, že si potom uděláme nějaký 8 hodinový nebo 12 hodinový stream, jako jestli by vás to bavilo. Teda, jestli by vás to bavilo, já potřebuju obchod a potřebuju koupit tuhle barvu, Koupí se barvičko, kupce, tak, kupce maličko. A, a, a. Tak, streamy jsou super, děkuju, děkuju. Stream je lepší než video, člověk si u té hry může pokecát přesně tak a odpočinout a relaxovat a tak. Tak zase si vezmeme tady tohle, šupito to, začala jsem teda teprve ve čtvrtek. Ve je, ve čtvrtek jsem spustila svůj první stream. Hele, my musíme i tady to, že jo, natírat. Ach jo, no dobrý, ta barva teda prostě dochází strašně rychle. My musíme i tady to, dobře, rovnou teda to fláknu sem. Šup, ty jo, ta barva mě štve. Tak, šupito dupito, ale baví mě ta hra moc, prostě, jo, ještě tady, uh, počkej, jak to tady udělám, tady, dobře, ují, ují, no, sakryš, pakryš. Tak, já právě mi tahle ta hra ležela už uh, ve streamu dlouho, takže jsem si řekla, že ji zkusím a už dlouho jsem si ji chtěla zahrát takže to hraju, tak šup, jinak mám v plánu taky hrát Planet Zoo, určitě to mám taky už hodně dlouho, ještě teda nemám k tomu koupe, proč to nejde, nemám k tomu koupený ten poslední, to poslední rozlišení, ale to nevadí, A to mám v plánu, už nemám barvu, halo, to mám v plánu hrát potom Planet Coaster, mám, že ano, určitě bych se možná chtěla časem vrátit třeba i k svým strojkám, co píšete a děkuji, že jsi okomentovala to moje, to moje video táta a rajčata snad pobavilo nějak, je, yeah, to jsi ty, vítej na streamu, to videjko mě pobavilo moc, máš super tačku, prostě určitě natoč zase další nějaký videjko, jak bude něco tvořit a potom mi to nějak pošli, nebo mi dej vědět, musíme kupovat ještě jednu barvu, ach jo, ach jo, to videjko mě fakt pobavilo, musíme kupovat další barvu, tak super koupit, jestli nám potom řeknou, haločet, že je to jiná barva, tak mě omejou, prostě, tak mě z toho omejou, tak šup, jako, jak to vybarvíme za tou skříní, my musíme posunout tu skříň, to si děláte ze mě srandu, No, to jako fakt, že jo, my musíme odsunout skříň. a, a. a. Super, ale fakt e, to mě hodně bavilo to videjko prostě. Ať taťka zase něco natočí prostě. Tak e, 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 tak, šup. Šupky, dupky. Tak. E, super. Já si zase udělám radši tady to. Abych e, na to zase nezapomněla. Šup, šup. Je, ještě tady se mi na tři. Trochu ještě tady. Tady, tady, dobře, ují, super, ují, ještě, to tam musím, kde je ta barva, tady, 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 dobře. A, a, a no to je video před třemi lety natáčené, takže nevím, jestli ti s ním, s ním, e, měvo, z něho vykoumám, ale snad jo. Určitě, určitě, protože fakt mě to strašně moc bavilo, prostě. Tak určitě jo. Zkus to prostě. Tak třeba zase nějaký návod může udělat, a nebo tak e, šup, šup. Šup. Pokud chceš, tak až na to přijdu. Tak se můžeme i tady na streamu třeba na to videjko kouknout. Já ještě ale nevím, jak to OBS se nastavuje, abyste si mohli prohlížet prostě videa a nebo tak, prostě nebo ráda bych si tady s váma večer, když nemůžu mluvit, tak bych si večer třeba s váma tady pustila třeba nějaký film. Uh, prostě, ale u toho mluvit nebudu, nebo nechci rušit Jošku. že jo, ale třeba ráda bych si s váma pustila i nějaký film, který mě třeba baví, nějakou komedii a třeba jenom občas bych tak potichoučku do toho prostě zasáhla jenom potichoučku, abych Jošku nerušila. Tak, uh, super, tady ten roh, máme cajčíček, super trooper, tak... Super trooper, lidičky, bude malička pauzička, teďka budu tady za chviličku zpátky. magví, žmak magví, mag, mag, jsem zpátky. Pejsek mi tady seděl přede dveřma, takže jsem musela ho jít pustit ven chvilku. Tak co jste psali, co jste psali. Uh, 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 počkat, já nevím, kde jsem skončila. Uh, uh, Šmanko to s Mendozos. Tak kde jsi Maruš. Už jsem tady, už jsem tady ze vším už jsem tady, tak e, jsi zpátky Jupí, co znamená, magmagvi. Hele, já sama nevím. Mě to slovo napadlo a tak se ho začala používat. Prostě to jsem celá já. E, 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 prosím tě, neříkejte mi čet Lulu Silo. Lulusila už jednou provždy skončila, to už neexistuje, to už je minulost už jenom Gina Salil hraje. Strašně moc vás o to prosím. Já nechci na tu minulost vzpomínat, prosím vás, protože potom bych se zase trápila a tak už jenom Gina Salil hraje. Prostě děkuju, děkuju za pochopení. Ok, Gino Salil hraje, dobře, díky, díky. Tak, uh, jdeme pokračovat. Já tady kouknu, co ještě máme malovat. Hele, ještě tady, ještě tady, nám chybí tohle, dobře, ještě tohle to, šupí to, Jinak, co máte dneska dobrého k obědu, nebo co si vaříte dobrého a tak, já to tady ještě zkouknu. Jo, strop se nemaluje, dobře, dobře, já jsem měla sekanou, tak, já jsem měla sekanou a večer, až budu papkat, takže tak. Dobrý, já myslím, že to máme hotový, že máme vymalováno. Hele, ještě někde nám to chybí. Jo, tady, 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 tady nám to ještě chybí. Super, zakupte položku dětská postýlka. Tak, e, počkat, tohle to dáme dopryč. Hele, a mě by zajímalo, jak se dají... Aha, super, super, teďka už ty barvy můžu takhle dát pryč, což je fajn, co píšete. Jinak by to chtělo natočit zas nějakou hororovku. Let's play, už mě hodně bavilo. Plánuju to, plánuju to tady na streamu. Já potom ty videjka budu záznamy házet na YouTube, -ko. takže tak určitě si dáme druhý díl. Tam toho, ty jedničky, tak vrátíme jim tam, e, počkej, kde to jsem, Almara, jedna, skříň, ještě kousek, ještě kousek, vrátíme jim sem zpátky, takhle tu skříň, šup, e, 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 šupky, dubky, já se opravdu s tím OBSkem, nebo tak, e, teprve učím, tak podle návodu jsem si dělala ty alerty a takový prostě věci, že ano, tak teďka dětská postýlka, co píšete, mám svíčkovou čínskou polívku, já dělám tro... jo, tortily, ňamky, to máte dobré obědy, já budu Joškovi dneska péct Kuřecí křidílka, nebo mi říkal, že má na ně chuť. Takže tak ve dvě hoďky to dám péc. Tak to, šupito dupito. Uh, jo, já chtěla koupit dětskou postýlku a já měla tu sekanou. Tak teďka potřebujeme nábytek, doplníky, dekorace, nábytek, dobře. Uh, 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 tak a my potřebujeme. Ložnice, obývací pokoj, kuchyně, koupelna, jídelna, děti. My potřebujeme dětskou postýlku. Police, postele, jo. Tak, my potřebujeme dětskou postýlku. E, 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 a mě se... Počkej, e, není tady růžová? Žůžová, jo. Tak, e, koupíme tuhle postýlku. Koupíme tuhle tak a flákneme ji takhle. Dobře, co píšete? Co píšete? E, risotto budu mít někdy v příštím týdnu. E, risotto, risotto, to je moje oblíbené jídlo, jak už víte. Já když nemám risotto, tak to nejsem já přesně, no, přesně tak. E, jo, ale bez kečupu. Aha. A guláš chci někdy dělat. Guláš je taky super. Počkat, co ještě potřebujeme? Já se kouknu, jak tady vypadá ten domek. Možná tu postýlku vezmu. Šupito to. no ale jak otáčím? Aha, takhle otáčím. Dobře, OK. Tak, takhle otáčím těma věcma. No, počkat, já si to položím. A teďka to tady upravím. Nějak k té zdi, teďka to tady upravím. O, ne, tak, tak. Možná takhle to dáme, možná takhle. Jo, super. Ukaž, jak to vypadá. Jo, dobrý, takhle to nechám. Já to neumím dát do rovinky. Takže, tak. Maru, tam je, je Tam je jedno, kam to dáš. Neprč se s tím, nemá to na hru vliv. Když je to naflákaný, to není e, Marek, to je Dína Salil hraje. Ano, já jsem holka přesně tak, sice mám klučití hlas, ale jsem opravdu holka Maruška, takže tak. Hele, já si, když už to hraju, jo, tak já si s tím chci dávat záležet a chci ladit ty detaily, co potřebujeme teď. Jako, proč... Mě to neuznalo, tu dětskou postýlku. Halo, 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 co se to stalo? E, regál, kal, proč? Nebo chápete to, proč je tam napsáno 0 z 1? 0 z jedný, sakryš, pakryš. Uh, uh, uh. Já psala Maru, ne Marku. Aha, v pohodě, v pohodě. V pohodě, ale já potřebuju čet od vás teďka poradit, prostě, proč mi to píše dětská postýlka 0 z 1, když tady dětskou postýlku sakryš pakryš už máme, jako, to nechápu, to nechápu, <kly> to nechápu prostě, proč, tak chcou nějakou jinou koupit, nebo, já nevím, jako oni jsou vybíraví, ta rodina, nebo jak já číst umím, vole Maru je zkrátka z Marku, to ví každý Loiza. Okay. <laughs> uh, uh, uh. Jinak já si někdy fakt připadám třeba jako z Marzu a z jiný planety, protože mám takový svůj svět, svoje hlášky a tím pádem svým, svým, svým způsobem. Uh, originální těma hláškama a baví mě to prostě. Ta postýlka, prostě, ta postýlka, uh, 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 nevím, mrkni do tabletu, OK, ale jak to teďka můžu smazat, prostě, uh, jak to, můžu to prodat, jo, paráda, bezva, bezva. Tak, prodáme to a kouknu, proč to jako prostě píše, že dětská postýlka, světlá postýlka, no, to nechápu, prostě jiný postýl, jo, tady možná, možná, že to bude tadle šmankoté, možná, že jo, a dáme si ji růžovou žůžovou, takhle, hezky, e, ne, jo, takhle to může být, a, a, a může být, může být, bílá. Dobře. Teď už, jestli mi to neuznají, tak už prostě nevím. A teď je to stejná ta postýlka, jako jsme tam měli, ne? A zase nic. Jako halo, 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 co se to stalo. Prostě tak, šup. Dobře, no. Takže tam ta a, šup. A, a. Však jo, ale co, jako. Proč obič a ša, šáry je to, tady, teďka vás tady nechápu, uh, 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 tak. Jinak, děkuji, že klipujete ty videjka, já včera večer, když jsem se nudila, tak jsem si to pouštěla a sama jsem se pobavila, prostě sama jsem se nasmála, tak šupito dupito, já teda... Musím najít e, dětskou postýlku. Přitom tohle je prostě dětská postýlka, jo. Aha, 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 už jsem doma, lidi. Už jsem doma, už jsem doma. Eh, eh, eh. Dobře, no, ale jak máme holčičce? Dáme jí to bílý, že ano, dáme jí to bílý? Ne, spíš obráceně. Tak šup, šup, takhle, není to růžová, žůžová. Teď už mi to možná uznají. Teď už mi to možná uznají. Tak, šup, šup. OK, OK, OK. My musíme číst tam ty názvy. My musíme číst tam ty názvy. Uh, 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 hurá, jupí, jej. Šmankote, Jankote, šupy to, Tam s tou postýlkou. Super. Tak. Teďka potřebujeme co? Regál, kal, nějaký regálos. E, nějaký regálos teďka potřebujeme. Tak potřebujeme místnosti, nábytek, tak děti, e, police, židle, stoly, skříně, skřínky. E, to by mohlo být tmavý regál, kal, světlý regál. Tohle to bude asi ono. Já to potřebuju růžový, žůžový. Tak, super, možná tohle uvidíme, jestli nám to uznají. Já bych to uh, slákla uh, někam sem, šup. Aha, tak zase nic, lidi. Jako, jaký je, jaký regál, jaký regál, jako šmankote, no mazec. Ne, to ne, on, není on. Bandum, to se, ne. To nemusíš hledat dlouho. Uf, moje hra, moje hra, no. Takže jdeme hledat regál, no. Jasně, už jsem se v tom tady zamotala. Šmankotos, e, Mendozos. Tak, e, musíme teda najít ten regálos. Tak, světlý regál mini. Dřevěný regál. A oni chtěli co... Počkejte, co oni chtěli, jak se to jmenuje, zase šmankote, jak se to jmenuje, regál, kal, no ale tam jsou tři, jako tam jsou tři ty regály, šmankote, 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 tak nábytek, e, děti a police, no a koukejte na to, jo, máme tady dřevěný, více různěrový regál, kal, Světlý a potom tmavý Dobře, tak zkusíme vzít tohle Ještě, ještě vezmeme tohle Takovýhle béžový A teď, jestli už to neuznají Tak už nevím prostě A zase nic A zase nic Maru, dej si to nahoře vyhledat No, možná, že jo Možná, že jo Jak se to jmenuje? Regál, kal Dobře, dobře tak, e, prodáme to, šupito, dupito. Tak, e, regál, kal, regál, kal, regál, kal. Dobře, tak, super. Tak, regál. Proč píšu má zase šmanko té? Dobře, regál, kal. Uh, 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 snad to píšu dobře. Aha, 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 tady. No jo, ale to nám ukáže zase tohleto do práce borovýho. regál kal. No, dobře. Šup. Aha, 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 tohle bude ono, lidi. Tohleto bude ono, to bude stoprocentně ono. Tak, uh, počkat. Teďka kam ho vlákneme? Někam sem. Šmankote, ono to nejde rovně. Proč mi to nejde dát e, rovně? Takhle to e, nechám. Jo, máme to, máme to, máme to. Ty si v dětském nábytku, víš to, jo, e, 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 už ho máme, už ho máme v cajčíčku, už ho máme, já se napiju, vydržte. Už ho máme v cajčíčku. Tak, e, e, co ještě chtějí. E, zakupte položku Komoda s přebalovacím pultem. E, dobře, dobře. E, komoda, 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 tak. Já si to zase napíšu. E, komoda, e, s přebalovacím. Počkat, počkat, já zase už tom, jo, tady, ko, kom, aha, už budu střílet, opravdu, pardon, hele, tady komoda s přebalovacím pultem, růžová, žůžová, tak, a tohle to flákneme takhle vedle ty postýlky, šupito, dupito, ještě nějaký puf potřebujeme, vidíš to, jo? Uh, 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 tak, šupito dupito. Tak, ještě tam dáme nějaký puff. Ještě tam dáme nějaký puff. Tak, zase si to tady napíšu. Uh, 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 super. Tak, uh, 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 kožený pův dal, uh, Počkejte, dáme tohle. Aha, takováhle nějaká sedačka, světlý puff já potřebuju jenom puf. O, tohle to se mi páčí moc, teda, to se mi páčí a necháme to modrý, snad to uznají, snad to uznají, Neu, j, neuznali to, zase to neuznali, šmanko, te jak to, tohle by se sem tak hodilo, prostě, ach jo, ach jo, to by se sem tak hodilo, tak strašně moc a oni to neuznali, šmanko, te, takže... A znova to jdeme hledat, prostě. Znova, když napíšu pov, jak tam vzali, tak mi to hodí tohleto. A není tu třeba jenom napsáno ten pov? Tady, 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 tady. Tohle by mohlo být teoreticky teoreticky ono. A, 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 v jaký barvě to dáme, třeba černý. Tak a teďka mi držte palečky. Jeden máme. Jeden máme, jeden máme, super. Ještě jeden, ještě jeden ten hodíme, e, někam sem. Někam semka dobře. Tak ještě jeden puf, super truper, co píšete? E, to není, že to neuznají. Ty prostě musíš koupit, co to ti píše. Ty jste vzala světlý puf, musíš koupit jen puf. Jo, jo, chápu, já teďka jsem už na to přišla teď už jsem na to přišla. Tak, teďka ho hodíme někam sem, takhle, šup, a máme to, dokončit zakázku. Hele, a kde vidím procenta toho dokončení? Asi už nikde. Takže máme takovejhle dětský pokoj, tak a můžeme teda dokončit tu zakázku. Šup, uh, 74%? Halo? Jako, co je teďka špatně? Tady, ještě projdu ten barák. Jo, ještě projdu ten barák a koukejte se mnou, co kde jsme přehlídli. Prostě, tak jsme v chodbě. Tady chodba asi dokončená, že ano? Uh, jo, tady je bordelos. Aha, aha. Proto mi to psalo, že 70%... Jo, vyhoďte odpadky, vyčistěte špínu a umíte okna. Dobře, dobře. Tak, zavřete se dveřičky. E, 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 ještě nemáš jeden pokoj. Zakázku můžeš dokončit ze 70%, ale i dokonat na 100%. Já to chci ještě prostě uklidit tady, když už to hraju. Tak... Šupito to, tak tady uklidíme tohle. O, tady je bordelos, teda. Co tady ty lidi vyváděli? Měli tu nějakou párty a nějaký bezdoma, bezdomovce? Prostě, tak. E, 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 ještě někde nějaký bordelos. Tak, teďka vyčistíme špínu. Teďka vyčistíme špínu. Šup. Tak, já už se těším, až budu mít nějaký lepší. Lepší to koště. Tak, lepší to koště. Tak. Šupito dupito. Tak. Tady tu římsu. Uklidíme. Šupito, dupito, otoman. šupito, to dupito. Tak. Stůl. Otoman. Uh, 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 Tohle to. Šupky, dupky. Tak ještě tady. Potom kouknu na načet, co píšete. Tak ještě tady to uklidíme. Šup. Šup, šup. Uh, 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 jinak zítra bychom mohli dát zase Minecraft. Uvidíme, uvidíme. Šup, ledničku tady vyčistíme. Tady Bordelos. Kolik procent? 77% procent. dobře. Šup, 96%. Ještě někde, ještě někde je Bordelos. Ještě někde. Jsem to překoukla, ještě někde jsem to přehoukla, přehoukla, překoukla, prostě, 96%. Tady, určitě tady, ale jak tam, jí, co píšete? Uh, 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 tak, uh, uh, Bejrovi herci tam byli, jo, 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 jinak já jsem měla tu možnost... S ním dvakrát volat a byl to pro mě úžasný zážitek. Je to můj oblíbený youtuber, takže tak, alež je prostě super truper. tak tuturu, tuturu, já tady vyskočím na okno. Máme to, tak umíte okna, je, to zase bude třísný. Kde máme to umývat? Aha, ejčko. dobře, jdeme na okna. Tak, ale s tímhle tím se to už lépe umývá, s tímhle tím už se to lejp, lépe umývá. Tak, šupito dupito. Tak, euh, bezva. Ví. Tak, super, truper. Tak. Šupito dupito. Ví, ví, Bezva máme jedno okno hotový, ještě uděláme druhý okno a potom kouknu na chat, potom kouknu na chat. Tak, šup. jinak vítejte tady na streamu, vítejte, vítejte tak. Šupito, dupito. Hola, hou, tak. Šupky, dupky, máme silný pupky, tak. Bezva, šmanko té, tak. Tu tu tu, tu, tu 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 ještě tady někde ještě Tady máme ještě špínu, dobře. Tak, ještě tady, ještě někde, ještě někde. dobře? máme to. Super, ještě umíte dvě okna. Dvě okna, oni se zbláznili. Umíte dvě okna. Do, e, proč mám váleček? Halo, Proč mám váleček? Jak skočím dolů? Zase tu levituji. Zase Zos, tu levituji. Jak skočím dolů? Halo, já chci dolů. Dobrý, dobrý, dobrý. A uh, dej pryč ten váleček, šup. Uh, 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 jo, Minecraft, na to, že to nehraju nebo tak, tak prostě ty, když to hraješ, tak mě baví na to koukat. Děkuju, děkuju. Uh, budeš někdy něco hrát uh, s Matějem a Štěpánem? To asi nebudu, to asi nebudu, nebo my v kontaktu moc nejsme a nedávno jsme jenom volali, ale to jsem mluvila hlavně e, s jejich maminkou, takže tak a oni ode mě hlavně bydlejí strašně moc daleko a kluci opravdu vyrostli a už jsou z nich pánové prostě. E, Maru, Maru bylo by vtipný, kdyby si Joška, zahrál s tebou. Hele, k tomuhle ho přemlouvat nebudu. K tomu ho nutit nebudu. A do tady toho ho tahat nebudu. Takže asi tak, asi tak. Uh, tak, co ještě máme? Umít dvě okna. Oni si vymýšlej. Prostě tak, umejeme tady okna. Tak, tohle to mě nebaví nejvíc. Prostě, Mějte tady ty otřesný okna. S takovýmhle otřesným. Tady prostě míčem, nebo míčkou, nebo čím. Tak, šupito, dupito. Tak, bezva, práce, pana plátce. Máme ještě jedno okno, musíme umýt. Ještě, já tam chci vyskočit, halo. Ještě tohle potom kouknu na čet. Tak, šupito, dupito. Tak, bezva, bezva. Tak, to je síla, to okno prostě. Tohle to mě tak nebaví prostě tohle mě nebaví ani doma, jo, když se umývají okna, tak u toho taky stekám. Máme to, máme to, máme to, máme to, všechny úkoly dokončeny bezva. E, tak koukneme se, jestli už můžeme, máme to na 100%, lidi. Juchu, juchu, juchu. Tak bezva, bezva, bez teď ještě se nám tady ukazují fotky, ale já kouknu, co píšete. Maru, bylo by, jo, to jsem četla, to jsem četla, tak, bezva, bezva, tak můžeme to přeskočit, tak to přeskočíme. Hele, a já přemýšlím o tom, že si dáme teďka pauzika, pauzika, pauzika. Já musím ještě taky tady něco trošičku maličko uklidit potom s pejskama a dneska budeme pokračovat odpoledne ještě chviličku v tady té hře. Já vyjdu takhle před barák a pokochám se tady ještě zahrádkou naší krásnou. Zavřu tady dveře. Tak, šupito, dupito. A já myslím, že to teďka utnem. Že to teďka utnem a já si půjdu porobit tu svoji robotu prostě a potom za chvíličku, kolik je teďka hodin, tak možná v těch 12 hodin, 12.5, 12.10, možná to stihnu i dřív. Když přijdu dřív, tak to zapnu dřív, uvidím, musím skočit do krámu ještě a musím jít zaplatit na poštu internet, takže jenom tam rychle skočím šupky, dubky a budu zpátky. Prostě ještě vybenčím Pejsky, dám si tříčko a potom budu zpátky. Tak zatím ahoj, tak zatím ahoj. Ahoj, ahoj, počkejte, já ještě to tady vypnu. Tak mějte se zatím fajn a po té 12. hodině, možná i dřív, budu zpátky. Tak zatím se mějte, zatím ahoj, ahoj.